Lavingera. Vlastně dneska vychytal nulu, Lukáši gratuluju. Já jsem za ně hrozně rád, tam u konce jsme měli štěstí, že nám to tam nespadlo, protože tam lítali v golfáky a jsem rád, že mě to trefilo skutečně, tak to bylo super. Patří to vlastně i k tomu brankářskému štěstíčku, tyčka byla a nájezd samostatný, na ten jsi asi věřil, nebo co ten hráč provede, přemýšlel si nad tím? No a když už byl pak mezi kurama, jsem čekal, že vystřelím mezi nohy nebo na lopačku, pak to strhnul backendu, až jsem se tam zkouzl a díkal jsem to rozpustil. Teď poslední dva zápasy vlastně se zdá, že tým se zvedá i psychicky, protože my v sobotu jste vyhráli 7-2, dneska 6-0, takže začíná si mužstvo pořádný šlapat. No a tam se to zvedlo už v Kolíně, kde jsme odehráli super zápas, tam akorát škoda, že jsme si nevytvořili víc šancí, tam jsme dobře bránili a od té doby se to zvedá, tady nám tam góly, to je dobrý. Takže ještě jednou gratuluju k tomu vítězství T0 a hlavně, aby se ti drželo zdraví, protože na začátku sezóny jsi měl problémy s kolenem, takže ať se ti to daří. Tak a díky. V konce dnešního zápasu čistýho hat-triku Davida Mertu. Davide, gratuluju. Děkuju. Představovali jste si, že vlastně takhle nastoupíte do toho zápasu a po 12 minutách už to bude 3-0. To jsme se asi nepředstavovali, ale říkali jsme si v kabině, že musíme na ně vletět a že nějaký ten gól dáme. No. Tam první, třetí a 12. minuta, čistý hat-trick, hraje se ti v první léně asi dobře? Hraje se mi výborně, vlastně Dány, Jarda je zkušený hráč a vlastně mi to tam předkávají pomalu do prázdný brány, takže je to jako si má. V dnešním zápase vlastně se ukázala i vaše síla, což na začátku sezóny nebylo, ale tým se asi zvedá. Určitě se zvedá, no. Už od minulého vlastně zápasu, co jsme porazili vlastně Moravský Budějovice, tak jdeme jenom nahoru a věříme, že to takhle zůstane a bude to až vlastně do konce sezóny nebo co nejdřív. Teď máte před sebou dva, dá se říct, těžké zápasy. Čeká vás zápas venku v Sokolově a doma ve středu zápas s Rysutama. No, tak Sokolov znám, u nich se hraje, je to tam velmi těžký. A říct, ty teda jsem letos neviděl a slyšel jsem, že mají dobrý manšaft, tak uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Takže Davide, ať se ti zdrží ta tvoje střelecká muška, ať se ti daří dál v sezóně. Jo, děkuju. Klementa a Marku, gratuluju k dnešnímu vítězství. Jo, děkuju. V první třetině, vlastně, aniž byste to čekali, tak ve 12. minutě hned jste se ujali vedení 3-0, docela rychlé góly. No, tak za to jsme určitě rádi, protože je těžký hrát si my ty soupeři a rychlý vedení, to vždycky postupí. A potom vlastně gratuluju, ty jsi dal první svůj gól za HC Děčín. No, to je hezký pocit, dát gól. Máš schovaný puk? Jo, určitě, mám. Ty jsi v loňské sezóně, jsi teda děčínský odchovanec, ale v loňské sezóně se působil někde v zahraničí, pověs nám o tom něco. Já jsem byl v Grátnu v severní Rakotě a hrál jsem tam středoškolskou ligu, sice slušný. Líbilo se tam? Jo, líbilo, byl jsem tam teda hlavně kvůli škole, ale i hokej jsem si tam zahrál. Vlastně tady v České republice taky se posunuli modrý, dělá ti to problémy nebo? No ani ne, stačilo na začátku se chvíli zvykat, ale v té Americe je to dost podobný, tam možná ještě trošku uší pozíště, jinak je úplně pohoda. Takže gratuluju ještě jednou vítězství a tomu tvýmu prvnímu golu, který doufám, že nebude poslední a hodně štěstí, ať se daří celý sezóně. Děkuju. Si vyžádali z kabiny asistenta trenéra Radka Hrona. Radku, zhodnoť dnešní zápas. Já si hlavně myslím, že to byly důležitý 3 body, že jsme navázali na ty utkání předtím a bodovalo se, což je nejdůležitější. Výsledek 6-0, ale možná tomu hra potom neodpovídala. Měli jsme tam problémy ve druhé třetině s obranou a ve třetí třetině vlastně ke konci taky. Padly tam i tyčky, ale každopádně 3 body dobrý. Lukáš Lavinger dneska pár zákrokama ukázal, co je v něm. Jo, určitě, podržel mančáft v té druhé třetině hlavně, kdy to opravdu do nás prali a tam tomu položil základ, tomu vítězství. Teď v sobotu kanonáda proti Moravským Budějovicím, dneska proti Klatovům. Mohlo by to takhle pokračovat? Každopádně bychom chtěli, každopádně by bylo dobrý, kdyby se ta mašina rozjela a byly nějaký další body z toho. Teď vlastně vás čeká hodně těžký soupeř Sokolov.
na jeho domácím ledě a příští středu Řisuty od Veta. No, jedeme ven, musíme to hrát zezadu. A proti Řisutům asi to nebude tak otevřený zápas jako teď ty dva. No, musíme každopádně bránit, myslím. Mančaftu se začínají prosazovat i děčínský odchovanci. Dneska první gól dával Marek Klement. Jo, přeju mu to, je pracovité a dobrý by to šlo dál. Ty vlastně máš na starosti střídání obránců a tohle. Není to asi jednoduchý. Je tam nějaký problém třeba u té modré čáry, jak se posunula? Já si myslím, že ne, že to i ty mančafty nevyužívají i toho hybridního offsideu. Já si myslím, že s tím problém není. Takže Radku, děkuju a ať se daří v dalších zápasech. Taky děkujem. Hey, hey!